Andrejko, potkáváme se na otvíračce nového večerního podniku a zajímalo by mě, jak ty vlastně tady to navštěvování nočních podniků vnímáš, protože přece jenom je to i tvoje profese, být takhle v noci někde, ne po barech, ale třeba diskotéka a podobně, tak jestli tě to takhle jako nepřechází? Pro mě, když jdu někam vystupovat, tak je to absolutně jiný pocit, než když jdu takhle jako v klidu si dát skleničku, dobrý jídlo, pobavit se s lidma, protože já opravdu mám pořád i po těch 7 letech trému. A beru to velmi profesionálně, že se fakt snažím, než půjdu na tu stage, se soustředit, protože kdybych se nesoustředila, tak se můžu jako velmi rychle opít a ani bych tam možná nedorazila jako na toto. Takže pro mě vlastně to hraní, což je každý pátek, sobota, jsem tam někdy i v týdnu, spíše práce než zábava. A jsi teda noční sovička. Jo, já jsem absolutně. Ještě pořád jsem se jako nedokázala jako přehodit. I tím, že mám Aničku, která ráno stává. Nevím, osud to chce. Mám k sobě partnery, který prostě jako zazvoní budíka a vyskočí, a což jako Peťa, který tu Aňu jako vypravuje. Takže já mám to štěstí, že opravdu Peťa v těch 6:30 vstane. Já nachystám teda večer veškeré věci a on ji teda odvede do té školy. Takže já chrápu třeba do 8:30, což teď budou na mě třeba naštvaný nějaký lidi, ale já zase jako do druhého dne spoustu věcí dělám, no, takže máme to tak. No a třeba dokážeš si představit, že by Anička byla takhle DJka, přece jenom určitě tě má jako vzor, ale jako samozřejmě tam číhá spousty nebezpečí, jako asi všude v životě, ale možná, že u tebe vidí, že je to všechno v pořádku a jako, že nic nehrozí. Ona je kritik. Docela jako už teď v rámci mého DJingu dost kritická. Tím, že my víkendy, co jezdíme, tak dost často je u rodičů Peťových, kde maminka má Instagram a Anička tam má přístup na ten můj profil, tak mi kritizuje jako, jo. Že tam moc řvu do mikrofonu třeba, tak jako různě mi dává kritiky jako v tu neděli, kdy ji vyzvedáváme. Ale myslím si, že u ní úplně, i když jako hudebně nadaná je, nevím, jako, krásně zpívá. Po mně to nemá. Po Jirkovi taky ne. Fakt nešlo. Ty hlasy oba máme úplně, jakože neexistuje žádný zpěv. Tak ona hezky zpívá. To je pravda, že tam jakoby tam trošičku ta hudební sféra zůstala. Myslím si, že tam to půjde do herectví, tam to jakoby nebude ode mě. To DJka nebude. No, za měsíc jsou tady Vánoce, tak jak ty máš ráda tady tohle období a připravuješ se na to, už by se asi mělo začít pít pomalu? Blázen. Jste všichni blázni, prosím vás. Proč na Instagramu, teď já koukám, jako v listopadu už pečete a zdobíte stromečky, proč prostě, taková blbost úplná. Hele, já jsem ten typ úplně jakože fajn, těším se na to, ale těším se úplně na to, aby to bylo úplně ty emoce nejvíc. Kdybych začala teď pec a zdobit, tak přijdu Vánoce a už to budu mít všechno, budu nabažená tím. Takže já to nechávám jakoby ten druhý advent, užiju si toho Mikuláše, nějaký čertovský show tam budou. A pak vlastně druhý advent, až začnu fakt vysloveně Vánoce. A pak to teda ty Vánoce trvají u nás vlastně až do dalšího roku, kdy různě nacházím třeba i v létě různý pozůstatky Vánoc. No a jaký jsi teda Ježíšek? Jsi štědrý Ježíšek nebo naopak jako počítáš? Já jsem člověk, třeba já za sebe, jo, hrozně nerada dostávám dárky. Neumím přejímat dárky, nemám to ráda, ale ráda je dávám samozřejmě, ale snažím se momentálně i moji rodinu, protože vždycky je takový hrozný stres a vím to na mý mamince, nás je fakt hodně a ona se neustále stresuje a stresuje se už těch 14 dní, 3 týdny předtím a pak nám prostě pod vánočním stromečkem usne a úplně hotová, vyčerpaná. Takže se snažím opravdu celou rodinu nabádat k tomu, abychom to drželi na jednom dárku pro každýho do pár stovek. A to samý už i Aničku, když to je těžší, protože tam mám vždycky těch dárků strašně moc. Korvana má hodně rodin teď. Má moji rodinu, nás je jako spousty, takže tam je spousty dárků od každého. Pak ta Péťová rodina a pak ještě ta Jirková, s kterou se vídáme taky na Vánoce, kde jsou zase opět jakoby ségra Jirky a neteř a maminka, takže ona má jako spousty dárků, no. No, říkáš, že nerada dostáváš dárečky, ale přece jenom je něco, co by si takhle přála, co by si chtěla ještě splnit?
Jo, jako je, no, ale to jsou takový spíš vnitřní, profesionální sny, protože vím, že vím, kolik mi je a vím, že ta cesta není úplně dlouhá, jakoby v rámci profese, kterou dělám, když může být. Každopádně to vnímám tak, že bych si chtěla opravdu objet nějaký eventy, země, v kterých jsem nebyla, teďko vlastně na leden nebo únor, teď jsme to posunuli, tak plánuju dlouhou cestu, je tam teďko naplánovaný Hongkong, je tam Singapur, opět Thajsko a chci to jakoby tak nějak trošičku v oběd a tak jako zase se sem zpátky vrátit do toho světa. A pak vím, že ten věk už k tomu spěje, tak bych se chtěla pak věnovat tomu, že zůstanu na chviličku doma. No. No jako tak David Guetta, ten už je taky jako chlap s věkem, takže jako myslím si, že ženy to mají jiné tady v tomhle oboru. Já to teda tolik nesleduji, nevím, jaká je v uvozovkách nejstarší populární DJka, ale myslíš si, že třeba do 40 a konec? To si nemyslím, já úplně to neříkám jako, že konec, ale chtěla bych další miminko, takhle. Takže spíš teďko pořád mám ten absťák, potom jako cestovat, potom si splnit tohleto, co potom dychtím už tolik roků. A mám k tomu nakročeno a mám spousty kontaktů ve světě, jenom mi ten koronavirus to trošičku přerušil. Takže teďko o ty 2 roky koronaviru to chci rychle dohnat, abych pak se mohla věnovat třeba nějakému potomkovi, který přijde. A pak se klidně vrátím zpátky do téhle branže, protože si myslím, že stejně jako David Guetta, tak i my ženy můžeme hrát, pokud nás to bude bavit, do neurčita.